Horalové dnes překonali rekord rolbaře z Toronta. Do brány nastoupil pan Barkman, náš letitý kustod. Yes. Bufte, ne tady. Já vždycky, když dělají zedníci nebo betonáři, pojistíme, říkáme, aby zbylo 10 k čistě. Víš, protože my máme trojku systémovou desku, je trojka. No, to má buď tu odrazovou folii, anebo... No to já tam musím dát nejdřív, a potom tam bude ale ty až čtyři. Tak, návrat do sestavy Míra Klíma. Čau, Míro. Ahoj, ahoj. Prosím tě, jak jsi se sem dostal? Přítelkyně mě přivezla, no. Tak to máš hodnou přítelkyni. Mám, no. A jak jsi viděl zápas? Tak hráli jsme na dvě brány, no. Nahoru, dolů. Nějaký góly jsme dali, to byl základ a... A byl teda hrozný. Tak Mírovou přítelkyni by taky mohla hrát. Jo, tady Míra řík... Jo, že prej Mírova přítelkyni taky by mohla hrát s náma. To ne, já bych se bál pak tady ve sprchách. Ne, tu by trénoval Pepa. Tak, a ty jsi byl dlouho zraněný, co ti bylo, prosím tě? Drápalo mě koleno, no, při sedu na fotbala a nebylo to úplně optimální, takže ty to vždycky zkouším, ale jde to, jde to. Tak my jsme tě viděli na hokej v protivíně, tam si to vypadalo, no, to bylo rozdíl, no. Tak na tvůj výkon to nemělo žádný vliv, ale... Nejde právě. Na tvůj výkon to nemělo žádný vliv, ale dneska to je dobrý, dneska to vydrželo. Dneska to vydrželo, dneska to šlo. Tak děkujeme, ať se daří, hele. Čau, a nezadrhával si, dobrý. Čau. Wakanda!